21. století. Dobrý večer všem posluchačům internetového rádia Applaus. Vítám všechny posluchače, které zajímá věda, technika, a také prozradím, jak už je dříve, že náš pořad vzniká ve spolupráci s časopisem 21. století. No a u toho nového dílu vás vítá Ilona Včelová a hned vám představím naše dva hosty. Tak tradičně je se mnou ve studiu jeden ze zástupců, redaktor časopisu 21. století, tentokrát je jim Jan Martinec. Dobrý večer, pane redaktore. Dobrý večer. A naším odborným hostem bude geolog inženýr Petr Kicl, a geolog proto, protože dnes se budeme zabývat přírodními katastrofami. Dobrý večer, pane inženýre. Dobrý večer. Tak my se zaměříme na něco, co trápí v podstatě celou planetu, protože každou chvíli slyšíme o nějaké vulkanické činnosti, slyšíme o zemětřeseních, slyšíme o povodních, o vlnách tsunami a dalších hrůzách. No a my se dnes večer budeme bavit nejenom o tom, co se děje ve světě, ale my dnes večer se soustředíme i na to, co se děje v České republice, a úplně budeme toto široké téma zužovat a nejvíce se dozvíte o nebezpečí něčeho, co zní celkem banálně jako se suvy půdy. Takže poslouchejte Rádio Applaus, naše vysílání bude trvat celkem jednu hodinu. Tak a já tradičně do začátku se teď obrátím na pana redaktora. Pane redaktore, vy nám vždycky představujete to aktuální číslo časopisu 21. století. Takže navazujeme na téma měsíce. Tím tématem měsíce jsou právě živelné katastrofy. A vy jste napsal Země se brání. Co jste vlastně popsal v tom článku? No, možná ještě předbíhám. Uděláme to tak, jako tradičně. Co je v časopise 21. století v únorovém vydání? Máte slovo, pane redaktore. Tak ještě jednou dobrý večer. Kromě hlavního tématu zde máme například debatu o tom, jak je to s konzumací masa, zda je zdravé nebo nikoliv. Dále se věnujeme domestikaci zvířat, konkrétně lišek. Máme tam rozhovor s profesorem Pavlem Kindlmanem o lidstvu jako další kometě a likvidátoru života, a potom tam máme například tématiku ozářených bavorských hub v důsledku havárie v Černobylu, takže určitě se máte na co těšit. A já k tomu třeba přidám, že pan profesor Kindlman byl už dvakrát hostem 21. No a vy jste vybral právě přírodní katastrofy. Co vás k tomu inspirovalo? Já upřímně řečeno si nejsem ani jist tím, že bych byl inspirován něčím. Myslím, že mě to trklo tak nějak z něčeho nic, že to nebylo ani v souvislosti s žádnými konkrétními zprávami, protože ta katastrofa v Austrálii byla až v době, kdy už jsem měl ten článek rozpracovaný. Takže spíš já nevím. Já ani nevím, co bylo podnětem. Dobře, tak to necháme a vrátím se k názvu. Když se země brání, tak trošku mě to zarazil ten název. Jak... Jsme o tom debatovali v práci a vlastně jsme došli k závěru, že nám to připadá jako způsob, jak se zbavit lidstva, nebo minimálně ukázat takový varovný prst, že by se mělo planetě chovat jako lépe, a že je to nějakým způsobem jako taková hrozba a varování, a aby jsme se chovali lépe. No a teď bych vás poprosila právě o ten obsah toho článku. Jak jste ho rozdělil, jak jste to pojal? Takže rozdělení na zemskou kůru, hydrosféru, atmosféru a biosféru, aby to bylo zpřehledněno. Jsou tam zmíněny ty, řekněme, nejvýznamnější přírodní katastrofy, takže zemětřesení, vlny, tsunami,
Čili to, co jsem jmenovala. V podstatě tak, to, no to ráda a tak dále. Protože je to téma hrozně široké, bylo by to na několik vysílání, tak jak už jsem řekla, budeme postupně zužovat. A my se z tohoto rozsahu soustředíme na zemskou kůru, na geologii. Když tady vlastně máme odborníka na slovo vzatého, geologa, pana inženýra Kicla, který je z České geologické služby. Takže teď se obrátím na vás, pane inženýre. Mluví se o přírodních katastrofách, pohromách, jaké ještě termíny se používají, jak se to vlastně definuje a jaké jsou typy vlastně těch, já jsem vyčetla slovo, které mě zní trošku jako cize, geohazardy. Dobrý večer, ještě jednou děkuji za slovo. Vy už jste to všechno v podstatě vyjmenovala. Obecně můžeme používat ten termín geohazardy nebo geologická rizika, která působí. Když si to vezmeme trošku odborně, tak my je můžeme rozdělit na ty endogenní, jak jim říkáme. Jsou to ty, které působí v podstatě z nitra země nebo ze země. A tou druhou kategorii jsou exogenní, které působí naopak na povrchu země. Když vezmeme ty endogenní, tak tam patří už zmiňované sopečné erupce, po případě zemětřesení. A ty, které působí na povrchu, tak ty už z logiky věci jsou například povodně nebo již zmiňované sesuvy. No ale ono se to někdy i prolíná. Vlastně ta sopečná činnost se to dostane ven a pak už je to vlastně to venkovní, takže někdy je dost těžké asi definovat přesně tu hranici mezi těmito, ale nechám na vás. Takže vaší specializací, jak jsem vyčetla, jsou sesuvy půdy. Je to něco, co je běžné, je to stejně časté jako zemětřesení nebo jako povodně? Obecně, když se budeme bavit o svahových deformacích nebo ve zkratce o sesuvech, tak sesuvy jsou dle mého názoru jedním z nejpodceňovanějších fenoménů. Někdy jim říkáme, že je to taková skrytá hrozba. A já s oblibou říkám, že to je nejvíce permanentně působící rizikový faktor nebo fenomén na světě. Protože když vznikne nějaká tsunami nebo nějaká taková globální katastrofa, tak se o tom mluví, všichni o tom vědí, je tam spoustu obětí na životech, ale ty sesuvy vznikají téměř každou hodinu v nějaké části země, mají nějaké lokální škody a prostě pořád působí, ale tolik globálně se o nich neví. Já bych řekla, že i čeština tomu nepřikládá dostatečný důraz, protože zemětřesení, tak v tom slyšíte tu činnost, nějaký sesuv je nějaký sklouznutí, který nevypadá, jako že by mohlo působit nebezpečně. To máte pravdu, protože když se teď vrátím k naší činnosti, tak několik znaleckých posudků jsme dělali pro pojišťovny nebo pro soudy, kdy právě se hádají, co je sesuv. A někdo si myslí, že sesuv je právě třeba nějaký propad nebo nějaká eroze a my potom musíme rozhodovat, protože opravdu ten pojem může někoho mást. Tak to říká pan inženýr Petr Kicl z České geologické služby a posloucháte 21. Vážení posluchači, pokud se chcete nějakým způsobem zapojit, tak nám můžete poslat e-mailem váš dotaz na adresu studio@radioaplaus.com. Nezapomeňte, že aplaus píšeme s dvěma P. Jedna dvacítka. 21. století. Při
Přírodní katastrofy jsou tématem dnešního vysílání pořadu 21. a se mnou ve studiu jsou redaktor Jan Martinec z časopisu 21. století a inženýr Petr Kicl z České geologické služby. No a my se bavíme o sesuvech půdy. Říkali jsme, že to je název, který vlastně moc neprozrazuje, ale na druhou stranu skrývá velké nebezpečí. No a já bych ještě se vrátila k článku. Pane redaktore, vy tam uvádíte, že lidé věřili, že katastrofy jsou z boží vůle. A teď změnila se situace. Věří vám, geologům? Já jsem sice se obrátila na pana redaktora, ale teď se obracím na našeho hosta, geologa Petra Kincla. Věří vám lidé, když jim dáváte ty geologické posudky nebo zpracování, už berou to vážně? Nebo říkají, pánbu nás potrestal, tady poslal vodu? Samozřejmě jak kdo, ale v praxi se setkáváme s tím, že lidi mají za prvé hrozně krátkou paměť a za druhé, když jim řeknete nějakou negativní věc, to znamená, že třeba na tom území nemůžou stavět, protože opravdu ten sesuv tam je a mohl by poškodit tu stavbu, tak oni si začnou vymýšlet, že přece, když už si tam koupili ten pozemek a ten sesuv tam byl už před 40 lety, tak přece už jako vzniknul a už je to všechno v pořádku a leckdy nám teda nevěří. Já bych docela ráda se vás zeptala. Vlastně vy jste odborníkem ve svém oboru a jak jste se vlastně k tomu oboru dostal? To je taková úsměvná historka, taková, která se opakuje i loňský rok. V roce 1988 jsem v podstatě přemýšlel, co budu dělat po základní škole a kam se vydám, a protože mě vůbec nezajímalo nějaký gympl nebo nějaká ekonomka a také se plánoval na Jižní Moravě, kde jsem vyrůstal, že se bude kopat kanál Labe Odra Dunaj, jak jsem vzpomněl. Ano, teď minulý o tom rok, velmi jsme slyšeli téma, nedávno, ano, uvažuje se říkal, o tom znova. Že by to bylo jako zajímavé. Chtěl jsem dělat nějakou geologii, stavitelství, měl bych tam nějakou práci blízko domova a vydal jsem se studovat geologii na průmyslovou školu do Hodonína. Jenom jsem si nemohl rozhodnout, jestli spíš tu geologii nebo to stavitelství, a v podstatě ta inženýrská geologie, kterou jsem potom studoval na vysoké škole, tak je taková trochu na pomezí té geologie. Je to vlastně geologie pro tu stavbu, pro ty inženýrské stavby. A vy jste vystudoval a začal jste cestovat. Je to tak? Nebo já vlastně na vás vím, že vy jste zpracovával nějaké studie k sesuvům, jak už v Nikaragué, tak v Peru. Tak jak jste se dostal do těchto exotických zemí? Asi musím říct, že jsem měl za prvé obrovské štěstí na lidi a štěstí, že jsem začal pracovat v České geologické službě. A v podstatě už v roce 99, hned po mém nástupu, se rozbíhaly velké projekty, velké rozvojové projekty. Vlastně Česká republika měla rozvojovou pomoc a ty první projekty byly ve Střední Americe v Nikaragui, kde jsme 10 let pracovali a vlastně pomáhali školit místní geologii, pomáhali jim předávat to know-how, tu geologii, aby oni sami si mohli vlastně vytvářet tu geologickou službu v nikaragujskou a aby oni sami mohli ty rizika nebo ty geologické fenomény vymezovat a aby ty ztráty potom na tom majetku a na těch obětech, na životech byly menší. Protože tam si dovedu představit, že asi dost často je to boží trest, příroda nás trestá za to, že něco děláme špatně a teď na nás se seslali tu vodu, ten déšť a to zemětřesení a podobně. Jak vy jste se tam s tím vypořádával? Tak samozřejmě v takovýchhle zemi jako Nikaragua, která v té době byla a myslím, že i dnes je druhou nejchudší zemí regionu, těm lidem v podstatě ta víra je to, co oni mají jako jediný. A opravdu v té Nikaragui si ty lidi mysleli, že to je boží trest nebo že to je něco, za co je někdo trestá. Samozřejmě to i tím nevědomím o těch fenoménech, které jsme se snažili teda jim předat. A já si vzpomínám, když jsme byli právě na tom sesuvu, třeba Casita, byl to jeden z největších sesuvů, který pohřbil dvě vesnice. Vulkán
v Nikaragui, ale tam nešlo o sopečnou činnost, jak jste říkal, ale právě o ty sesuvy. Čím byly způsobeny? To bylo v roce 98, právě ještě rok předtím, než jsme přijeli do té oblasti pracovat. A v té době postihl Střední Ameriku hurikán Mitch. Byl to opravdu hurikán, který měl velkou sílu a vlastně v podmínkách České republiky si nemůžeme ani představit, jaké srážky tam byly. Tam napršelo za necelých 5 dnů 1,7 metrů vody. Takže samozřejmě tahle voda potom způsobila kolaps toho vulkánu a uvolnění obrovského množství hmot. A v podstatě taková kamenitá, bahnitá lavina potom zavalila ty dvě vesnice a těch obětí tam bylo přes 2500. No a byla situace v Peru v roce 1970 něco podobného? To je starší případ. A já jsem vyčetla, že tam vlastně bylo až 70 tisíc obětí. No, řekněte nám, ať nemluvím za vás. Ještě, když se vrátím k těm spouštěcím faktorům, které vlastně ty sesuvy vyvolávají, tak tady jsme se bavili o srážkách, o vodě. A teď jste zmínila to Peru, rok 1970, tak tam tím spouštěcím faktorem bylo zemětřesení. Bylo to poměrně silné zemětřesení, které zasáhlo celé to údolí Huascaránu a to zemětřesení uvolnilo část ledovce na té východní straně Huascaránu a vlastně ta uvolněná masa ledu a kamení potom po svahu nabrala obrovskou rychlost a zase dole pohřbila vesnici Yangai. A tenkrát tam zahynula i výprava českých horolezců, 14 lidí s průvodcem místním, takže 15 dohromady. Takže smutné zprávy. Vy máte i zkušenosti i z Etiopie a z Gruzie a z dalších míst, které jste uváděl. Byla to jiná zkušenost než z Jižní Ameriky? Určitě. Afrika je specifická. Gruzie je téměř, bych řekl, evropská, nebo ta se blíží zase takovým těm evropským hodnotám. Takže každá ta země byla specifická. V Gruzii jsme pracovali v oblasti vlastně vysokohorských hřbetů v místě Kazbegu a podobně. V Etiopii zase naopak v tom hlavním etiopském riftu, takže ty podmínky byly v obou dvou zemích, jak ty přírodní podmínky, tak ty lidské nebo osobní byly zcela jiné. Takže to bylo ve světě a my se v dalším vstupu zaměříme na situaci v České republice. Posloucháte 21. Jedna dvacítka. 21. století. Posloucháte 21. a příjemný poslech vám přeje Ilona Včalová a se mnou ve studiu jsou dva hosté, redaktor časopisu 21. století Jan Martinec a také inženýr Petr Kicl a my se bavíme o přírodních katastrofách a v předchozím vstupu jsme mluvili o katastrofách sesuvy půdy různě po světě, v Africe, v Jižní Americe, ale pojďme se soustředit na Českou republiku a než o té situaci v České republice budeme mluvit, já se hned zeptám tady pana redaktora, máte vy nějakou osobní zkušenost s přírodními katastrofami, třeba povodně, zemětřesením nebo něčím? Tak naštěstí minimální. Co se týče povodní v České republice, tak matně si vzpomínám na rok 2002 a plně si vzpomínám na rok 2013. Vím, že naší největší starostí tehdy bylo, jestli půjdeme do školy nebo ne. Jestli to zatopí mosty úplně nebo ne. Aha, tak podle toho, kde ta... Jinak ne. Podle toho, kde ta škola byla, že jo? Pokud jste chodil do školy na kopci, tak jste asi čekal marně. No, museli jsme přes Vltavu, takže
Takže jsme čekali, jak to dopadne. Ale tehda jsme na to samozřejmě pohlíželi jinak. Dneska už jsem rád, že to dopadlo, jak to dopadlo, že nám ty mosty úplně nezatopily a že se šlo do školy, naštěstí. No a já jsem udělala takovou nevelkou anketu mezi redaktory Radio Applaus a pojďme si tedy poslechnout, jak se cítí v České republice, jestli myslí, že i v České republice hrozí nějaké přírodní katastrofy. Myslím si, že Česká republika patří spíš do těch posledních příček, co se týká katastrof, že nám tady toho tolik nehrozí, jako třeba v Jižní Americe, v Asii. Momentální katastrofické sucho, které máme, doufám, už za sebou, zanechalo velké škody na našich lesích. Ukázalo jasně to, co může dlouhodobé sucho v naší přírodě napáchat, takže tato katastrofa nám určitě reálně nehrozí. No sucho. Já si myslím, že zatím to není tak strašný. Ale mělo by se s tím rychle něco dělat. Myslím si jako momentálně, že to riziko není tak velké tady u nás, ale do budoucna tak si myslím, že nějaká katastrofa je tady možná, co se týče například požáru a podobně. Já myslím, že v České republice nám hrozí přírodní katastrofa. Podle mě povodně jsou toho důkazem. Byly tady několikrát a měly ničivý následky. Těch bych se upřímně já osobně bál. Úplně nepociťuji, že by tady byla nějaká hrozba, která by byla jenom na Českou republiku. Když už něco, tak si myslím, že to bude mít daleko větší přesah než jenom Čechy. Já nevím, sopka to tady nemáme, nebo nějaký možná povodně, ale tak to se stane někdy za čas, to je asi normální všude a je to prostě koloběh života. Já se osobně asi nejvíc bojím toho silného větru, protože je takový nárazový, prudký a může poničit hodně porostu lesního, ale může třeba způsobit i nějaké jakoby nehody, třeba vlaku nebo tak. Asi to nejhorší, co nám hrozí, je povodeň, ale v porovnání s tím, co se děje kolem nás ve světě, asi jsme relativně chráněni. Česká republika není izolovaná ničím, to přírodní události neznají hranic. Myslím si, že jen málo kdo dokáže z lajků odhadnout, co se bude dít a jestli to je teda vlivem toho, co tady my děláme jako lidi, anebo jestli to je nějaký cyklus, který prostě musí přijít v rámci ten dějin té planety. Tak, co jsme slyšeli? Moji kolegové se bojí sucha, povodní, větru, požáru. Tady někdo říkal, že nemáme v České republice sopky. A jak to máme se sopkama, mohu se zeptat? Tak sopek máme v České republice mnoho. Dokonce kolega Raprich napsal knihu, krásnou knihu Sopky České republiky, ale je pravda, že poslední sopka byla aktivní někdy před 200-300 tisíci lety, takže aktivních sopek mnoho nemáme. Takže odtud nebezpečí nehrozí. Tak, my se bavíme o sesuvech a já bych se ráda zeptala, nakolik jsou nebezpečné ty sesuvy v České republice? Co všechno je může způsobit a co z toho může vyplynout? Když se podíváme, nikdo z dotazovaných neřekl, že by nějaké riziko sesuvy nebo nějaké svahové pohyby. Na druhou stranu můžu říct, že máme nějakou databázi, kde máme evidenci, kde vedeme a možná vás zarazí to číslo. My máme nyní v evidenci přibližně 20 tisíc evidovaných sesuvů v rámci České republiky. A od jakého okamžiku nebo jak se definuje ta nejméně nebezpečná, kdy už se to zařadí do té databáze? Teď ta otázka... To jsem vás nachytala, ne, tak to jsem neměla. Pokud sesuv vznikne a dá se nějakým způsobem omezit nebo vymapovat, tak se registruje. Takže když se mi sesune zahrádka, jenom popadají nějaký kytičky a spadne nějaký strom. No možná to asi ten ne, strom když spadne strom, tak asi ne. Ale pokud se nic nestane, dobře. Takže... Ale samozřejmě v té databázi jsou sesuvy třeba od 30 metrů až do 1 kilometru. To jsou takové jako maximální rozměry, 1-2 kilometry. Ale samozřejmě, když to vezmeme v tom měřítku, tak tady musím souhlasit třeba i s některými těmi názory, že oproti těm sesům, které jsou v zahraničí a které jsem měl možnost vidět, tak ty naše sesuvy, i včetně slavné dálnice D8, jsou nicotné. No vlastně sesuv způsobil, teď už si nevybavím, v kterém roce na Petříně, vysíláme z Prahy, takže tady to vypadá jako, že hrozí v Praze nějaké sesuvy, ale co chci říct, že vlastně přerušil provoz lanovky na Petříně. A čím to bylo způsobeno? Vodou, tam je to podle mě podzemní voda.
Tam to bylo přesně, už jste odborník na sesuvy, takže příště už nemusím ani skoro chodit. Ne. Bylo to způsobeno vodou a hlavně tou geologickou stavbou, která na Petříně je. To znamená, že v té spodní části svahu máme jílovité zeminy a v horní části svahu jsou pískovce, ze kterých vytékala voda. A ta voda nasytila ty jílovité zeminy a pak vlastně vzniknul sesuv a porušil právě i tu lanovou dráhu na Petřín. A já myslím, že do dneška se pravidelně dělají kontroly, proto občas nejezdí lanovka. Kontroly se dělají teda i z jiných důvodů, ale hlavním takovým stabilizačním prvkem bylo to, že se vlastně v té petřínské stráni udělali odvodňovací takové šachty nebo galerie a vrty, které tu vodu z těch pískovců odvádějí tak, aby netekla do těch jílů, které potom by mohly být k sesouvání náchylné. Ale pojďme mimo Prahu. Která místa jsou taková nejvíc kritická? Nebo které katastrofy v tomto směru byly takové nejdramatičtější, které byly zaregistrovány? Pokud se budeme držet teda striktně toho tématu sesuvy, tak v rámci České republiky můžeme vyčlenit takové dvě velké oblasti. První je oblast, když to budeme brát geograficky, tak je to Moravskoslezské Beskydy, oblast Zlínska, Vsetínska a pak je to oblast Českého středohoří. I proto jsem zmínil tu dálnici. České středohoří, ano, původně Sopky, to jsou všecko, když se díváte z Milešovky, tak vidíte, jak to bublalo, jak to všecko. Ano, je to velmi krásná krajina, podle mě nejkrásnější část České republiky. A co třeba Karlovarsko, co třeba SOS, tam to taky bublá, je tam ta část nějak nebezpečná, nebo teď se bavíme vlastně ne o sesuvech, ale vlastně té vulkanické činnosti. Když už jste to nakousla, tak samozřejmě ta vulkanická činnost je velmi nízká, ale ta oblast, kousíček odsud, je oblast tektonicky aktivní, kdy dochází k takovým zemětřesným rojům a k takovým menším zemětřesením, otřesům. Takže ani tohle riziko není úplně zanedbatelné. Sice se to nastalo na území Česka, ale na území Československa. Tuším, že někdy v roce 1763 bylo velké zemětřesení v Komárnu, 70 obětí na životech, asi 300 nebo 400 zbořených domů. Takže i takovýto, na první pohled by se dalo říct, v centru Evropy nemožném to, fenoménu. To, co si myslíme, že v České republice, ale já si pamatuju, teda já už jsem starší ročník, nějaký rok 1970 snad bylo nějaký, že se třásly domy, ale myslím si, že oběti na životech nebyly teda v žádném případě, možná nějaký praskliny jsem tam. Naštěstí se to nedá srovnávat se země, jako je ta Střední Amerika nebo Japonsko a podobně. Tak, posloucháte 21. a my se za chviličku soustředíme na to, jak funguje Česká geologická služba. Jedna dvacítka. 21. století. Dnešní díl 21. jsme zaměřili na přírodní katastrofy. Už jsme mluvili o přírodních katastrofách ve světě, už v České republice, a soustředili jsme se na sesuvy půdy, protože sesuv, to je název, který jakoby nic neprozrazuje a na druhou stranu je velmi nebezpečný. A s námi ve studiu je inženýr Petr Kicl z České geologické služby. Pane inženýre, co vlastně ta Česká geologická služba nabízí, nebo jak vznikla? Jaká je historie? Historie České geologické služby sahá do roku 1919. Takže loni jsme slavili krásných 100 let v Národním muzeu. Gratulujeme. Děkuji. A vlastně tehdejší Státní geologický ústav Republiky České byl jeden z prvních ústavů, které vlastně ten stát zakládal.
A to bylo z jednoho prostého důvodu, protože geologie je základ prosperity každého státu, protože ten stát se potřebuje nadechnout, potřebuje stavět významné stavby, stavěly se železnice, přehrady, potřebuje mít ložiska nějakých nerostných surovin. Proto všechno bylo potřeba té geologie a ten stát vlastně takhle rozvíjet. Myslím si, že vrcholem téměř jakoby té geologické služby nebo naší geologické služby byl rok 1968 a srpen 1968, podotýkám, kdy probíhal geologický světový kongres v Praze. 5000 účastníků přijelo do Prahy a bohužel přijeli v tom srpnu, kdy v den zahájení kongresu přijeli tanky do Prahy. 21. srpna přijeli tanky a nastalo obrovské zděšení. A nestačili se divit. Obrovské zděšení a panika a lidi začali hledat, jak se dostanou domů, co se vlastně stalo, co ty tanky tam znamenají. Zahraniční. Takže to byla ta nepřírodní katastrofa. To byla ta nepřírodní katastrofa, která naopak ale zase nám trošku přinesla i takové jméno, protože se potom o Československu mluvilo a co vím z těch, co mi tak jako vykládali různí kolegové, tak když potom nějaký geolog emigroval do zahraničí, tak měl téměř jakoby dveře otevřené v těch, třeba v Americe nebo někde na západě. A díky tomu kongresu, který se nakonec potom neuskutečnil, tak... Tak jak se říká, všechno zlé může být nakonec k něčemu dobré, ale bylo by lepší bez toho, třeba by se tam domluvili, vlastně co se řeší na takovém kongresu mezinárodním stolika účastníky? Je tam spoustu zajímavých přednášek z celého světa o tom, co se objevilo, o tom, jaké jsou nové trendy v nějakých nových metodách, průzkumu a podobně. A já si myslím, že je to úžasná příležitost se osobně setkat. A přesně to jsem chtěl dodat. A hlavně je to místo, kde se ty lidi můžou setkat, navzájem si povídat a... Já se ještě zeptám, vrátím se zpátky k té České geologické službě v současnosti. Co nabízíte? Jak vlastně fungujete? Kdo se na vás může obrátit? V podstatě, když to shrnu jedním slovem, tak, nebo jednou větou, tak naším cílem je vlastně vykonávat státní geologickou službu. My bychom měli obecně poskytovat hlavně údaje o geologickém složení našeho území, o ochraně toho území, o nerostných surovinách, kde jsou jaké suroviny, kde jaké podolované území, kde jsou ochranná pásma, o zdrojích podzemní vody. Podzemní voda, pitná voda je v současné době číslo jedna. Máme velké množství projektů právě na hledání vody, na zjišťování skutečných zásob podzemní vody. Ještě se zeptám, kdo vám jakoby zadává úkoly? Zadává je stát, nebo vy vlastně přicházíte s nabídkou a stát vás financuje s těmi vaše projekty? Ještě nebo než vám odpovím na tuhle otázku, bych doplnil poslední bod a to jsou ty geologická rizika nebo geologické nebezpečí, které je taky jedním z těch hlavních teda cílů. A kdo nám zadává práci? My jsme rezortní organizací Ministerstva životního prostředí. Takže primárně zpracováváme údaje. Když to řeknu trošku obecně, tak my pracujeme od ministra až po posledního občana v České republice, kteří se na nás třeba obrátí. Ale ta primární podpora je hlavně pro státní správu nebo samosprávu, ale také pro různé organizace, jako je Ředitelství silnic a dálnic, nebo SŽDC, státní, teď mi ta zkrátka, pardon. Ředitelství silnic a dálnic, ale státní dráhy, nebo SŽDC. Tak, dobře, od zkratek teďka dáme si pauzičku a budeme pokračovat. Posloucháte 21. Jedna dvacítka. 21. století.
Dnešním hostem pořadu 21 je vedoucí odboru aplikované geologie České geologické služby inženýr Petr Kicl. A my se bavíme o přírodních katastrofách, ale úplně konkrétně o sesuvech půdy. Já jsem se dočetla, že existuje registr sesuvů, který vznikl už v roce 1962. Co všechno se registruje a čím je zajímavý a jaká je vlastně je něčím jiný než, nebo dělají se takové registry i v zahraničí? My už jsme to nakousli dnes, že máme v České republice téměř 20 000 evidovaných sesuvů nebo obecně svahových deformací. Jak přesně se definuje, co všechno se u toho zaznamenává u těch sesuvů? Co je u toho důležitého? Co u toho popisujete? Jak se to dokumentuje, jinými slovy? Tak samozřejmě je tam asi 30 nějakých základních údajů o tom jevu nebo o té svahové deformaci, od toho základu, kde se nachází, na kterém katastru, v jaké pozici je, přes nějaký typ té svahové deformace, to znamená, že to může být nějaký sesuv klasický, nebo třeba řícení skal, nebo nějaký přívalový proud. Třeba potom, jaký jsou, si můžeme říct, jaké jsou ty typy sesuvů, ale pokračujte. Přes potom nějakou hloubku nebo rozměry, délky, šířky, až po nějaké ohrožení, co to ohrožuje, jaké stavby a podobně. A je to doloženo potom třeba nějakou fotografií, tak aby si mohl třeba i laik jako představit, jak ten jev třeba vypadá. Ten registr není samozřejmě nějak dokonalý. Ten vznikl původně v roce 62 a během naší předkové, během jednoho nebo jednoho a půl roku udělali obrovskou práci, že celou republiku takhle rychle zmapovali. Ono se to dá říct, jako že skoro, že to udělají z vlaku, doslova z vlaku, protože někde se v těch zprávách píše, že já jsem měl na starosti tak velký jako území a jezdil jsem vlakem a mohl jsem pozorovat jenom to, co bylo jako dostupné právě z toho vlaku nebo pěšky. Uviditelné. Takže samozřejmě ten registr ještě je třeba dopracovat, proto dneska třeba žádáme i o poměrně velký projekt na technologické agentuře, abychom mohli tuhle aplikaci dokončit, aby pro celé území České republiky byl takový jednotný registr a aby na něj byl spoleh a aby to fungovalo pro rozhodování i státu. A existují takové registry i v zahraničí, nebo vy jste se inspirovali, nebo naopak jiné země se inspirují v Čechách? Já myslím, že v tom roce 62 to bylo unikátní. Dneska už samozřejmě ty registry jsou i ve vícero zemích a i my sami, když jsme jezdili do Nikaraguji nebo do těch zemí, tak jsme vlastně ty registry tam zakládali, protože tam vlastně nikdo žádné povědomí neměl, takže ty první evidence, ty první databázové systémy, mapové systémy jsme tam právě zaváděli my, aby oni je potom mohli rozvíjet a doplňovat. Já myslím, že to je hodně o těch moderních technologiích, o ukládání dat a podobně, protože když někdo dřív chodil a jenom nějakým fotoaparátem udělal pár fotografií a všechno jinak zapisoval pomalu ručně, tak samozřejmě ta efektivita práce byla úplně někde jinde. Efektivita práce byla samozřejmě nižší, ale samozřejmě ty naši předkové velmi dobře věděli. A vlastně my nemusíme ani, když se podíváme do budoucnosti, ty lidé ani nebyli geologové a častokrát velmi dobře rozeznali v té přírodě, kde je to nebezpečí. Dneska bohužel už se toto vytrácí a staví se v povodňových místech a v nebezpečných místech. To byl ten dotaz na to, jestli vám věří jako geologům, vaším varováním. Už jsme to zmínili, ta lidská paměť je velmi krátká a bohužel v dnešní době se setkáváme s tím, že tam, kde byla voda v roce 2002, tak dneska stojí spoustu novostaveb. Tam, kde byly sesuvy, tak dneska se staví stavby bez nějakého zajištění, ale musím říct teda, že opravdu po té naší D8 se spoustu věcí změnilo a ty přístupy se mění k lepšímu. Je vidět, že ten strach z toho, že může něco vzniknout, je a ten důraz na tu geologii je větší. No možná netlačí na to už i pojišťovny. Že potom musí, dá se vlastně pojistit, vy jste mluvil o pojišťovnách, dá se pojistit před sesuvem, je to běžnou součástí těch
pojistit. Určitě se dá majetku. Pojistit přes sesuvem. Dokonce pojišťovna vás pojistí na sesuv i v rovině, kde sesuv vzniknout nemůže, protože takovýhle případ jsme také řešili, kde teda došlo k zboření toho domu, k propadu a pan si myslel, že je pojištěn na sesuv, ale samozřejmě tam k žádnému sesuvu nedošlo. Takže... A čím to bylo způsobeno? Takže teď, co vlastně může způsobit ty sesuvy? Ještě jednou si to můžeme... spodní vody, sucho... Proto, aby vzniknul sesuv, tak musí být samozřejmě nějaká geologická predispozice, to znamená horniny, které jsou k tomu sesování náchylné. Musí tam být nějaká dynamika reliefu, to znamená nějaký svah. No a potom musí být ten spouštěcí... ten trigger, jak tomu říkáme, spouštěcí faktor a tím bývá v České republice především teda vysoké srážky nebo dlouhodobé srážky. Které v poslední době moc nejsou, ale spíš bývají problémy s těmi bleskovými povodněmi. Jsou i ty bleskové povodně problematické v souvislosti se sesuvem půdy? Když jsme se bavili o těch dlouhodobých srážkách, tak ty vyvolávají spíše ty sesuvy, když jsme se bavili o tom dělení. Máme nějaký pomalý pohyby, máme sesouvání, máme rychlé pohyby, přívalové proudy až řícení. Tak ty bleskové povodně, ty nám právě vyvolávají takové ty přívalové proudy, nebo kamenito hlinité proudy, které jsou nejvíc nebezpečnými proudy. Jsou to právě ty typy svahových deformací, o kterých jsme se bavili, byly to v tom Peru a Yangai, byly v té Nikaragui na Kasitě a tyhle proudy jsou opravdu, těm neutečete. Říká inženýr Petr Kicl, posloucháte 21. Jedna dvacítka. 21. století. Jsme v poslední části dnešní 21, kterou jsme celou věnovali přírodním katastrofám, ale úplně konkrétně sesuvům půdy. No a mezi tím, co hrála hudba, tak pan redaktor se tu ptal našeho odborníka, pana inženýra Kincla, na zajímavosti, které se týkaly, no řekněte, ať nemluvím za vás. Pane redaktore. Se pana inženýra ptal, jestli má developer povinnost informovat kupujícího předem o tom, že tam v té oblasti, kde se kupuje nemovitost, hrozí sesuv půdy. Ne, tak určitě žádná zákonitá povinnost tady není. A řešili jsme i takové případy, že developer prodal pozemek sesuvu někomu, kdo tam začal stavět, vyvolal sesuv a přišel o poměrně velkou investici. Ale ono to asi ani zákonně nějak asi nějak přikázat lidem, že na sesuvech se stavět nesmí. To taky asi takhle nejde. No, vy jste říkal, že vlastně těch sesuvů historicky bylo už tolik, že definovat, že můžeme stavět jenom na půdách, které nejsou sesuvové, by nebylo možné. Je to tak. V podstatě, když se podíváte i na populační křivku, jak exponenciálně roste, lidí přibývá, pořád se osídluje krajina, teda nejen v Čechách, ale na celém zeměkouli, staví se nové dálnice, železnice a abychom se úplně vyhli sesuvům, to prostě nejde. A jak je možné třeba předcházet, nebo jakým způsobem vy dokážete definovat, jestli to konkrétní území je nebezpečné, hrozí nějakým sesuvem? Tak tomu slouží podrobné inženýrsko-geologické průzkumy, které mají samozřejmě nástroje na to, aby se zjistilo, jestli ten pohyb je reálný nebo není. Dají se odebrat vzorky těch zemin, dají se udělat laboratorní zkoušky nějakých parametrů těch zemin, které jsou důležité pro to řízení toho sesuvu a dá se vypočítat stupeň stability. A pak si jenom zjistíte jako třeba hladinu podzemní vody, měřit ji a tím monitoringem vlastně zjišťovat stav toho sesuvu. A pak na toto připravit tu stavbu. Takže třeba i sběr dat v čase a podle toho zjistíte, jestli tam se něco mění, nemění, přesně jestli tak. Praskají zdi. Před každou tou stavbou by měl být opravdu velmi důkladný inženýrsko-geologický průzkum, včetně nějaké řady monitoringu toho území
A pokud se opravdu na to dobře připravíte, podívejte se na rakouskou třeba dálnici A10. Já, když jsem tam byl poprvé na exkurzi, je tam spoustu sesuvů, je to nádherná stavba, ale prostě je připravená na ty sesuvy, je zabezpečená a stojí a není problém. Takže... Chcete říct na rozdíl od českých dálnic? Já bych asi tady nezabíhal po bitvě, je každý generál, můžem tady není říkat, že někdo něco špatně udělal, ale asi bych se k tomu už nevracel. Ne, dobře. Máte nějak jako dostatečně moderní, modernizuje se to vybavení, které používáte k tomu? Pomáhá vám to zdokonalovat ten monitoring? Určitě ten vývoj ve všem jde velmi dopředu. Jednak nám pomáhá teda i dálkový průzkum Země třeba, který má moderní metody dneska, jak teda bezpilotní lítání, tak především různé družicové takže systémy. Takže to je i třeba to nějaká mezinárodní spolupráce, bych řekla, podél hranic to určitě musí být. Určitě ta mezinárodní spolupráce, obzvlášť geologii, je, teď jsme dokončili velký projekt s Německem na průzkum nebo na 3D inženýrsko-geologický model pro železniční tunel do Drážďan na rychlodráhu, která se buduje. Geologie nemá hranice, takže museli jsme spolupracovat s německými kolegy jako jeden tým. Tu hranici tam někdo udělal násilně a ta geologie za to nemůže. Hranice je jenom dohodou mezi lidmi. Protože ano, máte pravdu, příroda ty hranice nemá. No a tím já bych uzavřela téma přírodních katastrof a já už se obrátím na redaktora Jana Martince v březnovém vydání časopisu 21. století. Co nás tam čeká a jaké bude téma měsíce? Máte slovo. Tak začneme rovnou tématem měsíce. Pavel Polcar napsal téma Krev červená je barva života, kde rozebere kompletně životadárnou tekutinu našeho těla. Potom se budeme věnovat například jednomu z nejslavnějších experimentů, který se zabýval dokonalým životem člověka, respektive skrze testování myší, kdy prokázal, že život bez překážek by vedl k sebedestrukci lidstva. Potom se podíváme na top 5 nejhledanějších teorií fyziky a vesmíru, anebo nahlédneme do života Tomáše Garrigua Masaryka. Takže máme se na co těšit. Určitě. Jako čtenáři časopisu 21. století a také samozřejmě na další díl pořadu 21, který, jak jste řekl, bude věnovaný výzkumu krve. Jsem ten článek ještě neviděla, takže budu zpracovávat postupně. No a tím uzavíráme dnešní díl. Já bych chtěla poděkovat všem, kdo se na tomto díle účastnili a ráda bych poděkovala za čas i příspěvky hostům ve studiu a našimi hosty byli inženýr Petr Kicl z České geologické služby. Já vám děkuju, pane inženýre, za váš čas. Já také děkuju za pozvání a zdravím všechny posluchače Rádia Applaus. A děkuji také panu redaktorovi Janu Martincovi za článek a další příspěvky. Přeju hezký večer. Já také děkuji, hezký večer. No a děkujeme samozřejmě vám, posluchačům 21, za váš zájem a připravujeme už pro vás další díl. A za dnešek vám děkuji a loučí se s vámi Ilona Včalová. Dvacáté první století.